Jsme moc rádi, že jsi přišel. Báli jsme se, že už nepřijdeš. Velice jsme se na tebe těšili. Co budeš pít? Whisky? Třeba. Jedy jsou krásné. A jako voní, díky Bečku, ty nikdy nezapomeneš. Vem si přesvědky, já jdem domů. Teda. Tady se to nějak změnilo. Však se s tím taky Michal pěkně nadřel. Vždyť ho znáš, jak se do něčeho pustí, nepřestane, dokud není všechno tak, jak si to naplánoval. Dodělal jsem to teprve předevčírem. Nikdo tu ještě nebyl. Takže dnes máme vlastně takovou malou vernisáž. S ledem? Ne, díky. A kde jsi to všechno sehnal? Víš, snadné to nebylo. Nějaké kontakty mezi starožitníky a sběrateli jsem měl. Nějaké jsem si musel vytvořit. Hlavně jsem se nesměl ale hned vzdávat, když jsem něco hned na poprvé nesehnal. Ale povedlo se mu to, viď? Přiznám se, že jsem sama nečekala, že to tak dobře dopadne. Když chceš totiž dát kvartíru nějaký ksicht, nestačí, že máš rád staré věci. Musíš je taky umět sehnat a musíš mít cit, proto je v tom kvartíře správně prezentovat a taky, jak je co nejlépe skloubit s moderním zařízením. A tohle všechno, jak se ukázalo, Michal perfektně dokáže. Proto tady taky nenajdeš jediný kejs. Tak tě u nás, Bedřichu, srdečně vítáme. Velice se nám po tobě stýskalo. Když jsem to tady zařizoval, často jsem na tebe myslel, co asi řekneš, až to všechno uvidíš. Kdybych ovšem neměl podporu tady Věry, nikdy by to nemohlo takhle dopadnout. Ostatně, nebyla to jen věc podpory a porozumění, ale i přímé pomoci. Tak, na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Například tamhle ten turecký kinžál. Jak se ti líbí? No, pěkný. A jak sem zapadá? No, dobře. No vidíš, a ten přinesla Věra sama od sebe. A dokonce ho tam sama pověsila. A přitom vůbec nevěděla, že přesně něco takového se nad krb scháněl. No není to ohromné. To jistě. Ty, Michale? A co je tamhle to? No vidíš přece, zpovědnice. A kde jsi to vzal? Ale představ si, taková klika. Dozvěděl jsem se, že budou likvidovat jeden zrušený kostel. Tak jsem se tam hned rozjel. No a tohle to je výsledek. Podařilo se mi to sehnat od kostelníka za 300. Jenom? To jde, ne? Čisté baroko, člověče. Ty, Michale, a co s tím budete dělat? Jak to, co s tím budeme dělat? Je to přece fantastický objekt, máme z toho velkou radost, věď, Věro. Myslím, že to je skutečně nádherná práce. To se Michalovi zase jednou povedkal. Víš, z čeho má ovšem největší radost? Z čeho? Z téhle gotické Madony. Potřeboval jsem totiž, aby šla přesně do toho výklenku. A všude měli buď na schvál větší, anebo menší. A to ten výklenek nešlo nějak zvětšit? To jsem právě nechtěl. Zdá se mi, že jedině takhle to má ty správné dimenze. Vidíš, to je celý on. Když by zvětšil výklenek, večer si nohy uběhá. Pojďme si sednout. A co vy? Kde vy se do toho dáte? Do čeho? No přece do kvartíru. Nevím. Měli byste s tím už konečně začít něco dělat? Nebudete přece pořád bydlet v tom hrozném provizoriu? No,
Mně už to ani nepřijde. Když se ti do toho nechce, proč se do toho nepustí Eva? Času má přece dost, ne? Já myslím, že by Eva vyloženě potřebovala něco takového dělat. Mohlo by to ohromně postavit na nohy. To mi přece nenechali ve štychu. Kdyby si s ničím nevěděla rady. Michal má teď spoustu zkušeností, poradil by ti, jak začít, co schánět, za kým jít. Řekl bych jí, kde co mají, kam a za kým jít. No, je to pravda, Bedřichu, proč to vlastně nesvěříš Evě? No, Eva na tohle moc není. No, tak to my víme, ale kdybys mi nějak probudil zájem. Co s tím kvartírem přece sakra dělat musíš. Víš, my si s Michalem myslíme, že člověk žije tak, jak bydlí. A když máš to, čemu my říkáme kvartír s ksichtem, dostává tvůj život, ať chceš nebo ne, taky nějaký určitý ksicht, tak nějak jinou rovinu, takovou jinou dimenzi, jiný obsah, jiný rytmus, jiný řád. Je to tak, Michale? Skutečně, Bedřichu. Tak jako by člověku nemělo být jedno, co jí, tak by mu také nemělo být jedno. Čím to jí, v čem se myje, v čem spí. No a jakmile se pustíš do jednoho, za chvilku zjistíš, že se musíš dát i do něčeho dalšího. A to ti ukáže zase něco dalšího. A tak vzniká celý takový řetěz věcí. No a když se po té cestě vydáš, co jiného to znamená, že svůj život povyšuješ tak nějak na jakousi vyšší kulturní rovinu a že povyšuješ de facto sám sebe nějaké vyšší vnitřní harmonii. No a nakonec se vztahy k lidem, no řekni, Věro. Je to pravda, Bedřichu. Kdybyste si i vy začali trochu víc starat o to, jak žijete, určitě by to mezi vámi dvěma začalo i klapat. Ale mezi náma to klape. Bedřichu, já vím, nerad o tom mluvíš, ale pochop, my jsme v poslední době moc a moc o vás mluvili. A moc jsme na vás mysleli. A opravdu nám není jedno, jak žijete. My to s tebou, Bedřichu, myslíme dobře. Jsi náš nejlepší přítel. Máme tě moc rádi, ani nevíš, jak hrozně bychom ti přáli, aby se ti to konečně už nějak rozmotalo. Ale co, aby se mi rozmotalo? Nechme tam. Nemám zapalit v krbu. Ne, kvůli mě nemusíš. Tak pustí nějakou hudbu, ne? Michal totiž přivezl ze Švajcu spoustu nových desek. Až později, jo. Tak co? Ty pořád žiješ. Ale to víš, pořád stejně. Je to pravda, že pracuješ v tom pivovaře? Jo. To je hrozné. Merci. Co to je? Jiřina specialita. Zapékané grumbles. Grumbles? To neznám. Michal ti teď přivezl ze Švajcu celou krabici. Moc jsme si je v poslední době oblíbili. Já ji umím dobře udělat, protože musí se přesně vystihnout okamžik, kdy si ještě přestanou nakupovat a ještě nezačnou plastit. Tak co? Dobré. Viď? A to se s tím dělá kvůli mě? Máme přece dneska vernisáž. Trochu mi to připomíná ostřížu. To bude asi tím, že tam dávám pro chuť pár kapek Woodpeaku. Čeho? Woodpeaku. Přišla jsem na to sama. Výborný nápad. Nemůžu si pomoct, ale Věra je na vaření vyložený tamen. Nemine týden, aby neudělala nějakou novinku. A vždycky do toho
proudáku své vlastní fantazii. Jako například v sobotu. Co to vlastně bylo? Jo, já krásno řekli. No to ti byla labůdka. No řekni. Napadlo by tě dávat na grubu zvuky? Ne. No vidíš. Pro Michala je totiž radost vařit. I ten nejskromnější nápad dokáže ocenit a pochválit a když se mi něco povede, má z toho upřímnou radost. Přiznám se, že kdyby to do sebe jen tak mechanicky naházel, aniž by skutečně věděl, co vlastně jí, tak by mě to asi ani nebavilo. To chápu. Ale ono to má ještě i jiné aspekty. Když člověk ví, že ho doma čeká nějaká zajímavá večeře, nějaké to malé gastronomické překvapení, tak se o to přirozeně víc těší domů a tím má důvodu se někde s kamarády toulat po hospodách. Třeba ti to přijde malicherné, ale já si myslím, že i tyhle věci představují takový jakýsi tunel, který drží rodinu dohromady a pomáhá vytvářet takový ten správný pocit, že máš doma skutečné zázemí. To nemyslíš? To jistě. A co Eva? Už se taky naučila trochu vařit. Vždycky vařila. No dobře, ale jak? No, mě to celkem chutná. Ale protože už jsi si zvykl. Nezlob se na mě, ale tehdy před Vánocemi, jak jsme u vás měli ty roštěnky. Bylo to před Vánocemi, viď? Jo. Tak prosím tě, nezlob se, ale ty byly prostě strašné. No, tak Eva byla tehdy trochu nervózní. No, vzpomínáš si na to, Michale? Jak pak by ne? Nezlob se na mě, ve břichu, ale něco takového se kuchařce prostě nesmí stát. A co tě vlastně pořád vaří? Tak večeře míváme spíše studené. I v sobotu? Ne, někdy je taky něco teplého. Řízky třeba. Prosím, já ti do toho nechci mluvit. Ale proč nepošleš Evu do nějakých kurzů? Času má přece dost, ne? Myslím tě, co pak Eva vyšla do nějakých kurzů. No jo, vlastně. Kdyby se ta holka naučila trochu vařit, muselo by jí zákonitě stoupnout sebevědomí. Ale co pak ona tohle pochopí, znáší se pořád někde Bůh ví kde. No, mně to stačí jako... Bedřichu! No vážně. Já vím, nerad o tom mluvíš, ale pochop. My jsme s Věrou v poslední době moc a moc o vás mluvili. A moc jsme na vás mysleli. A opravdu, nám není jedno, jak žijete. Máme tě moc rádi. Jsi náš nejlepší přítel. A ani nevíš, jak hrozně bychom si přáli, aby si to všechno už konečně nějak rozmotal. Ale co, aby se mi rozmotalo? A nechme toho. Nemám zapálit v krbu. Kvůli mě nemusí. A tak pustím nějakou hudbu, ne? Michal přivezl do Švajcu spoustu nových desek. Až později, jo. Můžu si skočit na záchod? No, pochopitelně. Co tam vlastně děláš v tom pivovaře? Stáčí pivo! Do sudu? Jo. Musí to být asi pěkná roubírna, co? Ale... Není to tak zlý. Neukážeme Bedřichovi Péťu. Až později, Michal, teď bych se mohl ještě probudit. A jak se vlastně má Péťa? Je fantastický. Byl jsem v tom Švajcu jenom 10 dní a když jsem se vrátil, já tě ho skoro nemohl poznat. Takový udělal za tu dobu skok. Je ohromně chytrý, vnímavý a zvídavý. Má báječnou paměť. A přitom je ti to tak krásný kluk. No co ti mám povídat? Víš, co jsem mě dnes ráno zeptal? To jsem ti vlastně ještě ani neříkal. Z ničeho nic ti za mnou přijde a prej. Táto, může si žába utopit? No co bys to řekl? Není Jak se tě to zeptal? Jestli se může žába utopit? Táto, může si žába utopit? No to se to se zrodí. Víš, někdy si říkám,
říkám, že je to vlastně jediné, co má v životě smysl. Mít dítě a vychovávat je. To je tak ohromná konfrontace s tajemstvím života, taková škola úcty k životu. Kdo to nezažil, ten to nemůže nikdy pochopit. Je to skutečně ohromně krásná a zvláštní zkušenost. Jednoho dne se ti tu objeví človíček a ty víš, že je tvůj, že ty jsi ho udělal, že bez tebe by nebyl. A on si žije svým vlastním životem a začíná chodit a žvatlat a uvažovat a ptá se, no řekni, není to zázrak? To jistě. Víš, Bedřichu, děcko člověka hodně změní. Najednou začneš úplně nově, jinak, hlouběji chápat život, přírodu, lidi. A tvůj život najednou dostává, ať chceš nebo ne, tak nějak novou dimenzi, jiný rytmus, jiný obsah, jiný řád. Že to tak, Věro? No vždyť si vem jenom tu zodpovědnost, kterou najednou máš. Vždyť na tobě záleží, jaký ten člověk bude, jak bude cítit, jak bude myslet, jak bude žít. Ale nejen to. Protože si to byl ty, kdo ho do tohoto světa uvrhl, kdo mu ho nabídl k užívání a kdo ho v něm orientuje. Začínáš najednou pociťovat daleko větší odpovědnost i za ten svět, který to obklopuje. Chápeš to? Jistě. Víš, nikdy jsem tomu nevěřil, ale teď vidím, jak to dítě dává člověku úplně novou perspektivu. Úplně novou stupnici hodnot. A člověk náhle začíná chápat, že ze všeho nejdůležitější je, co udělá pro to dítě, jaký mu vytvoří domov, jaký mu dá start, jaké mu zajistí možnosti. A ve světle téhle ohromné odpovědnosti se mu pak ukáže jako nicotnost většina věcí, kterým dříve přikládal Bůh ví jak velký světodějný význam. Jakže teď to Peťa zeptá? Jestli se může žába utopit? Jo, co? To je výborné. A co vy? Proč vy vlastně ještě nemáte dítě? Nevím. Vás si nechce, viď? Ale jo, chce. Já se téhle se stejně divím. To se tolik bojí těch starostí, co kolem toho jsou. Teď přece kdybyste skutečně chtěli dítě, tak už jste ho dávno měli. Jste sami proti sobě, že v tom víc nepodnikáte. Vždyť právě pro vás by bylo dítě tím nejlepším řešením. Tobě by to pomohlo vidět spoustu věcí daleko rozumněji, reálněji, moudřeji. Váš vztah by to mohlo zase postavit na nohy, protože by vám to dalo společný smysl života. A co by to teprve udělalo s tebou? A s Evou? Viděl bys, jak by se změnila? Jak bych to naučil dbát o domácnost, O pořádek. o čistotu, O sebe. o sebe. Vážně, Bedřichu, měli byste mít dítě. Věř nám. Ani nevíš, jak hrozně bychom vám to přáli. Fakt, Bedřichu. Já vám věřím. Samozřejmě jsou i ženské, na které ani tohle neplatí. A to nepatří to těch dětí. Samozřejmě. Spoléhat, že dítě je jakýsi všelék, který všechno vyřeší za vás, by také nebylo správné. Jisté předpoklady to přece jen být musí. To je tady fakt. Michal to je přímo ideální otec. V podniku se dřeň, aby domů přinesl nějaké ty peníze, až je mi ho kolikrát vyloženě líto. A přitom všechen svůj volný čas věnuje rodině a domů. Vždyť to vám jenom s tím kvartírem. Přišel z kanceláře a místo, aby se natáhl, začal znovu dřít. Jen aby ten kluk vyrůstal od malička v krásném prostředí a učil se lásce k hezkým věcem. A to si přitom všem dokázal najít čas i na toho kluka. Věda je ovšem taky ohromná. Co to je? Nakupovat, starat se o kluka, vařit, uklízet, prát a teď do toho ten rozbouraný kvartír. A přitom všem vypadat tak, jak vypadá. To vážně není legrace. Musím říct, že ji čím dál tím víc obdivuju. Hodně ovšem dělá to, že nám to klope v manželství. To určitě. Ohromně si totiž rozumíme. Já si nepamatuju, že bychom se v poslední době nějak vážně dováželi. Zajímáme se jeden o druhého, ale přitom se vzájemně nespoutáváme ani neomezujeme. Jsme k sobě milí a pozorní. A vždycky si máme co říct, protože máme úplně stejný druh. Shodnou představu o štěstí, Shodné záliby.
Shodný vkus. Shodné názory na rodinu. A co je nesmírně důležité, Bedřichu? Perfektně si rozumíme i tělesně. Ano. To je skutečně nesmírně důležité. Michal je totiž v tomto směru ohromný. Dokáže být divoký i něžný. Zdravě sobecký i pozorně obětavý. Vášnivě bezprostřední i vynalézavě rafinovaný. Což je ovšem především zásluha Věry, která mě stále znovu a znovu dokáže zrušovat a přitahovat. Divil by se, Bedřichu, jak často to spolu děláme. A to je možné jen proto, že k tomu vždycky přistupujeme, jako by to bylo poprvé. Takže je to vždycky nějaké jiné, nové, jedinečné, nezapomenutelné. Že se do toho zkrátka plně vkládáme. Takže se z toho nikdy nemůže stát otázka nějakého stereotypu nebo nudné rutiny. Pro Věru totiž být dobrou manželkou zdaleka neznamená jen být dobrou hospodyní nebo dobrou matkou. Ona dobře cítí, že to především znamená být dobrou milenkou. Proto o sebe tak skvěle pečuje, že má při tom největším pracovním náporu sex appeal. A právě při něm. Vzpomínáš, Michala, předevčírem, jak jsem drhla podlahu a ty jsi přišel nečekaně dřív? Bylo to krásné, vy. Proč myslíš, že to Michala netáhne za jinými děvčaty? Protože dobře ví, že doma nemá žádnou šmudlu očko v kole skutečnou ženskou, která dokáže brát i dát. Věra je ovšem pořád stejně krásná. Dokonce bych řekl, že po Péťovi již tak nějak dozrála. Má ti teď úžasně svěží a mladé tělo. No však, posuď sám. Dobré, ne? Prima. Víš, co například dělá? Ne. Líbá mi střídavě na ucho a na krk. Ona to má velice ráda a mi se to taky moc líbí. Podívej, takhle. A Drahoško, počkej až později. Drahoško. Už si ještě trošku popovídáme. Vážeme ti víc, aby jsi viděl, jaké rafinovanosti spolu děláme. A to vás nebudu svou přítomností znervózňovat? Blázínku, že ty náš nejlepší přítel. My jsme rádi, když ti můžeme ukázat, co všechno se dá v tomhle směru taky ještě dělat. Co je? Já, my. No. Spíte spolu ještě vůbec? Ale jo, občas. Občas to neví. Tak záleží na tom, Jaké to je? no, jaké by to bylo normální. Jistě to děláte jen tak halaba, ledabile, jen aby už to bylo. Děláme to, jak to umíme. Já se té holce stejně divím, že se aspoň v tomhle trochu nesnaží. To vážně nejde, aby si do toho trochu zaangažoval. No, my se tím za stolik nezabýváme. A to je právě vaše chyba, že takhle důležitou věc ignorujete. Pak to s vámi nemá takhle dopadat. Vždyť by stačilo tak málo a váš tak by to zase postavilo na nohy. Vždyť i Evě by to prospělo. No, viděl bys, jak by se změnil. Jak by to v ní zase probudilo žensko. Jak by to naučil dbát o pořádek. O čistotu. O sebe. O tebe. A co by to teprve udělalo s tebou? Vždyť si představ, najednou by si ztratil zájem tahat se s těmi svými kamarádičky po hospodách. Honit servírky. Pít. Ale já nehoním servírky. A Bedřichu. No vážně. Já vím, nerad o tom mluvíš, ale pochop. My jsme v poslední době moc a moc o vás mluvili. A moc jsme na vás mysleli. A opravdu nám není jedno, jak žijete. My to s tebou, Bedřichu, myslíme dobře. Máme tě moc rádi. Jsi náš nejlepší přítel. Ani nevíš, jak hrozně bychom ti přáli, aby se ti to konečně už nějak rozmotalo. Ale co, aby se mi rozmotalo? Nechme toho. Nemám to potřebu. To mě nemusíš. Tak pustím nějakou hudbu, ne? Michal totiž přivezl ze Švajců spoustu nových desek. Až později, jo. A stejně je to velik. Co? Ta Madonna. Jo.
Uvědomuješ si, jaké dramatické napětí vzniká mezi ní a tím kýdžem? Vy asi nepoužíváte Woodpeak, veď? Moc ne. Jestli chceš, Michal tě ho přiveze ze Švajcu. Jo. Víš přece, že je to pro mě maličkost. Dám si ještě. Už nebudu. Dík. Proč jsi vlastně nevzal s tebou Elu? Ale nebylo jí nějak dobře. Nechci ti do toho mluvit, Bedřichu. Ale někdy by si měl občas vytáhnout trochu mezi lidi. Měla by aspoň důvod se občas jít oblíct, trochu namalovat, učesat. Ale ona se češe. Bedřichu! No vážně. Já ale my to s tebou myslíme dobře. Máme tě moc rádi. Jsi náš nejlepší přítel. Já vím. Dostal jsi můj pohled ze Švajcu? To bylo od tebe. Ty jsi to nepoznal. Taky mě to mohlo napadnout. Vem si ještě. Už nebudu. Jakže se ti to Petě zeptal? Jestli se může žádat u toho, to je výborné. Co se v té hlavičce zrodí? Víš, kam jsme zase začali s Michalem chodit? Kam? Do sauny. Jo. Dělá nám to ohromně dobře. Chodíme tam každý týden. Je to skvělé. Na nervy, víš. Nechceš chodit s námi? Ani ne. Proč ne? Neměl bych na to čas. Nezlob se na mě, Bedřichu, ale děláš chybu. Určitě by to bylo lepší a zabralo by tě to i méně času, než to tvoje věčné klábosedí po hospodách s těmi tvými vykutálenými kumpány. Koho tím myslíš? Takové ty různé zkrachované existence, Landovský a tak. Já si třeba nemyslím, že to jsou zkrachovalé existence. Bedřichu. No vážně. Já vím, na toto mluvíš, ale pochop. Máme tě moc rádi, já jsi náš nejlepší přítel. Nevíš, jak hrozně bychom ti přáli, aby si to konečně už nějak rozmotal. Ale co, aby se mi rozmotalo? Nechme tohle, mám zapát v krku. Kvůli mě nemusíš. No tak pustí nějakou hudbu, ne? Michal to ti přivezl Švajcu, ale spoustu nových desek. Až později, jo. Víš, co by Věra slíbila? Co pak? Že mi dá na přes rok další dítě. Jo. Já myslím, že se ho Michal zaslouží. Víš, co mi Michal přivezl ze Švajcu? Co pak? Elektrický loupač mandlí. Jo. Musíš se na to jít podívat. Je to krásná věc. A praktická. Věra totiž hodně pracuje s mandlemi, takže jí to ušetří spoustu času. Co věřím. Vem si ještě. Už nebudu. Dík. Ty, Bedřichu, No, píšeš ty vůbec ještě? teď moc ne. Osvojili jsme si to. Když teď chodím do té práce, tak na to nemám čas a ani soustředění. Když jsi tam začal chodit, taky si toho moc nepsal. Moc ne. Poslyš, a nešel si tam tak náhodou trochu proto, abys měl před sebou výmluvu, že nepíšeš. To zas ne. Proč ve skutečnosti tak málo píšeš? Nejde ti to?
Nebo jsi stál v nějaké krizi? Těžko říct. Ta doba, to všechno. Člověk má takový pocit marnosti. Bedřichu, nemyslím si, že by ta doba měla stejnou... Bedřichu, ta doba je pro tebe stejnou výmluvou jako ten pivovar. A že skutečná příčina je jen a jen v tobě samém. Jsi prostě rozvrácený, na všechno si rezignoval. Otravuji tě o cokoliv usilovat, zápasy, utkávat se s potížemi. Michal má pravdu, Bedřichu, měl by se už konečně nějak celkově schopit. Vyřeši si to doma, s Evou. Založit rodinu. Dát kvartíru ksicht. Naučit se hospodařit s časem. Nechat slámování. Začít zase chodit do sauny. Prosím nějak zdravě, rozumně, pořádně žít. Ale já nemám pocit, že dělám něco nerozumného. No vážně. Já vím, nerad o tom mluvíš, ale pochopili jsme v poslední době moc a moc na vás mysleli a moc jsme o vás mluvili a opravdu nám není jedno, jak žijete. My to s tebou, Bedřichu, myslíme dobře. Máme tě moc rádi, jsi náš nejlepší přítel. Ani nevíš, jak prosím bychom si přáli, aby si ti to všechno už konečně nějak rozmotal. Ale co, aby se mi rozmotalo? Nechme toho. Nemám se palit v krbu. Kvůli mě nemusím. Tak pusím nějakou hudbu, ne? No, Michal totiž přivezl čtvrtou spoustu nových desek. Až později, jo. Poslyš, Bedřichu, ale teď upřímně. To myslíš vážně s tím pivovarem? Nerozumím ti. My prostě nechápeme, jaký to má celé smysl. No takhle se ubíjet, zahrabat se někde v pivovaře a buntovat si jen zdraví. Taková gesta přece nemají žádný smysl. Co tím chceš vlastně dokázat? Když to přece už dávno nikoho nedojímá. No je mi líto, ale bylo to v mé situaci jediné řešení. Bedřichu, neříkej mi, že by se nedalo vymyslet něco lepšího. Jen kdybys chtěl a trochu se snažil. Jsem přesvědčen, že při troše námahy a sebezahodání si už dávno mohl sedět někde v redakci. Jsi přece v podstatě slušný a pracovitý člověk. Máš talent, jak si svým dřívějším psaním jasně prokázal. Tak proč se nejednou bojíš utkat se životem? Život je tvrdý a svět je rozdělený. Všichni nás podepsali a nikdo nám nepomůže. Náš úděl je zlý a bude stále horší. A ty to přece nezměníš. Načí tedy hlavou proti zdi a nabíhat na vodáky? Chápu, jak jsi se mohl zaplést těmi komunisty. S jakými komunisty? Ten kohouta taky. Prosím tě, co ty máš s nimi společného? Nebuď bambula. Vykašli se na ně, jdi si svou vlastní cestou. Netvrdíme, že bude lehké dostat se z toho začarovaného kruhu. Ale je to tvá jediná možnost a nikdo to za tebe neudělá. V tom jsme prostě každý sám. Ale ty jsi přece dost silný na to, abys tu samotu unesl. Vždyť se podívej na nás. Mohl bys být stejně šťastný jako my. Mohl bys mít taky kvartír s ksichtem. A v něm krásné věci a rodinnou pohodu. Upravenou a elegantní ženu. Chytré dítě. Mohl bys mít nějaké přiměřenější zaměstnání. Vydělat nějaké ty peníze. I do toho Švajcu by si časem mohl jezdit. Slušně jíst. Líp se oblíkat. Do sauny chodit. Čas byste si mohli domů pozvat své přátele. Ukázat jim kvartír. Dítě. Připravit grumbles. Pustit jim hudbu. Žít zkrátka trochu jako lidi. Bedřichu. No, Co je to s tebou? co by se mnou bylo? Ty někam jdeš? No, musím už jít. Kam? No, domů. Domů. Jak to proč? No, je pozdě a já ráno vstávám. Ale to přece nemůžeš. Fakt musím. Já tomu nerozumím. Máme přece dneska vernisáž. Chtěli jsme tě provést po bytě. Ukázat ti všechno, co tu máme. Mysleli jsme, že dopiješ tu lahev. Že dojíš grumbles. Že se podíváš na Péťu. Michal ti chtěl vyprávět o Švajcu. Věra chtěla zapálit krv. Michal ti chtěl pustit ty nové desky. Počítali jsme, že tu zůstaneš přes noc. Že se podíváš
díváš, jak se milujeme. Domácího tepla, které doma nemáš. Že tě přivedeme jiné myšlenky. Vytáhneme tě na chvíli z toho marazmu, v něm žiješ. Postavíme tě zase na nohy. Dáme ti různé podněty, jak by ses mohl vymotat ze své situace. Ukážeme ti, co je to štěstí. Láska. Rodinná harmonie. Život, který má smysl. Víš přece, že tě máme rádi. Že to s tebou myslíme dobře. Můžeš se přece zachovat tak nevíš. Po tom všem, co pro tebe děláme. Pro koho myslíš, že Věra ty Grumble celé odpoledne zapékala? Proč myslíš, že Michal kupoval tu visku? Komu myslíš, že jsme chtěli ty desky přehrát a kvůli tomu za ně vyjazuju voloty a vláčíme domů přes celou Evropu? Proč myslíš, že jsem se celé dopoledne malovala, voněla, oblékala a česala? Až myslíš, že jsme ten můj vlastně zařizovali. Pro koho myslíš, že to všechno dělá? Pro sebe. No, nezlobte se, ale já fakt budu. Bedřichu, to nám přece neuděláš. Nemůžeš nás tady nechat, co si tu bez tebe počneme. Prosím tě, zůstaň tu s námi, chtěli jsme ti toho ještě tolik, tak Bedřichu. Vždyť jsi ještě neviděl náš elektrický loupač mandlí. Ahoj a díky za Grumbles. Jsi sovec! Hnusný, necitelný sovec! Ignorant! Zrádce! Nenávidím! Já nenávidím! Jdi pryč! Jdi pryč! Vidíš to, co děláš? Vidíš? Michale, nepustíme Bedřichovi nějakou hudbu. To bychom mohli.